momentálně teď jsme před Tokyo Sky 3. Vy to za chvilku uvidíte. Je to jedna z největších budov světa. Co to tady fouká, víte, takže nevím, jestli vyslyšíte, ale nicméně. My půjdeme teď nahoru a jsem fakt dost zvědavý na ten výhled, protože se udělalo hrozně hezky, takže bychom možná mohli vidět i Mount Fuji, takže jdeme nahoru. Takže lidi, konečně jsme tady. OK. Jsme tady ve 350 metrech, musím říct, že jsme jeli teda nahoru, takže mi hrozně zalejhali uši. Ale OK. Ten výhled je superovej, zkusíme najít Mount Fuji, ale spíš si asi myslíme, že to nakonec neuvidíme, protože on je v dálce takovej divnej opar, takže asi nakonec horu neuvidíme, což je velká škoda. No, takže bohužel tamhle tím směrem má být Mount Fuji, ale vůbec ho teda nevidíme. Nebo ne, ani prd, prostě nevidíte, jak je ten opar. Ale tamhle dole lidi, co vidíme, je takový trošičku, jak to říct, zlatý hovno. Oheň. No, prej oheň. Ale i to vážně divný, nevím, co to sakra je. Jinak lidi, ještě se dneska chystáme tamhle, konkrétně k tomuhle tomu, jak to říct, paláci. A bude to tam opravdu super jít, co jsem tak viděl pár fotek, takže jo, máme se rozhodně na co těšit. Lidi, takhle z vejšky je to krásně vidět, že skoro každá škola v Japonsku má svoje vlastní hřiště. Jak vidíte, třeba tady máte školu, která mají tady tenisové kurty a nahoře mají i bazén. Tamhle v dálce vidíte hned další, hned vedle ní je další škola, která má zase svoje další hřiště a zase další bazén. Jako je to vážně superový. Tamhle další, vidíte to? Prostě těch škol je tady spousta a každá má svoje vlastní hřiště, což je prostě úplně totálně luxusní. Myslím, že kdyby to bylo takhle i u nás, tak by to bylo opravdu super. Si pamatuju, že naše škola, když jsem byl na základce, tak skoro neměla ani žádný hřiště, jenom jediný tam, co tam prostě bylo něco, nějaký štěrk, tak na tom jsme běhali, to bylo pěkně vtipný, jako aby se přiznal. Teďko si jdeme tady vzít nějaký razítko, protože když získáte 3 razítka, nebo alespoň 2, tak prej, sem no, to tu máme dát, tak prej získáme za to nějaký evidentně samolepky, nebo což je to, takže super. Rychle to všechno musíme se sbírat, ještě potřebujeme jednu alespoň, to by měla mít na toho tom patře, takže jdeme to rychle sehnat. OK, nakonec jsme to druhý razítko nesehnali, takže teďko se vydáváme směr Sumida Aquarium. Takže jdeme do akvárka a uvidíme, co tam mají tam. Oh my god, lidi, čiš na ty meduzy, nice. Vypadají suprově. Tak když jsem viděl, že se tady něco vaří nebo něco takového, tak jsem si říkal, hej, tady asi dělají návod na to, jak vařit nějaký chobotnice nebo něco takového, ne? Prostě meduzy. A nakonec ne, je to prý, jak se asi dělá nějaká potrava pro ty meduzy, což je, ok, divný docela, že musí něco tady vařit, nevím. Nevím, jak se to dělá, on se asi nic nevaří, tam jsou bublinky, nebo ale no, to je to divný. Tady můžete vidět, jak se vytváří nebo vyvíjí ta chobotnice, co jsme viděli úplně na začátku. No, ta meduza, sorry. A tady to máte, že když je 0 až 1 den, tak jak je velká. Je skoro nevidíte, já je vidím, takový malinkatý červený tečky. Pak tady je 2 až 3 dny. Už jsou větší malinko. 4 až 5 dnů jsou zase větší. A 6 až 7 dnů jsou zase větší, ale už to není moc vidět, abych se přiznal. No a tady už máte po nějakých 20 dnů
jak už jsou velký, jo. Hej, to je hustě, který máte takovýhle vývoj, jo. Lidi, je tady konečně taková ta jedna věc, kterou fakt vidíte asi jenom v Japonsku. Nevím, kde se bere tady tahle věcička. Ani nevím, jak se to v češtině řekne, co to sakra je, jo, nevím. Nějaký krab, rak, nevím, nevím, co to prostě je. Ale v angličtině se to jmenuje isopod, nevím, jestli se to zaostří. Asi ne. Jmenuje se to isopod, jo. A nevím, co to sakra je za jakýho kraba, raka, vůbec nevím, total fakt nevím. Nazdar! Čumte na něj! Jak tam na nás kouká? By mě zajímalo, jestli tady máme to, jakoby, jestli on vidí zrcadlo, nebo jestli nás taky vidí. Protože jestli nás vidí, tak čau! Čom teda tamhle toho cápka, jaký má dva rohy, ty kráso. Hej. Takový zvláštní, takový hranatej minecraftovej, tyjo. A ty dva rohy, jak má. Tak to není furt vidět. Hej, potoč se ke mně, kamaráde. Hej, tamhle dole. Má dva růžky, jak nějaká kráva. On se jmenuje Longhorn Cowfish, takže kdyby to byla nějaká kraví ryba. Oh, hej, jak k nám plave. Nazdar, kámo. On nemá takový ten ocásek, vidíte to? Jsem si myslel, že když je to Reino, kde by měl mít pořádný takový ten ocas, ale on ho neměl. No zvláštní je to, OK, ale nevadí. Co to jde k nám? No ne, ne. Lidi, to co teďko uvidíte je dost creepy, takže pokud máte rádi potápení nebo chození po písku ve vodě, tak se vám to líbit nebude, čučte na to. Tohle je dost creepy, si jenom vemte, že prostě jdete v moři a najednou to prostě vyleze z toho písku, to je, aha, to je humáč, hej, ale to ani nevím, že něco takového existuje. Fakt, co to je? Ne, co to je, ale když jsi po pláži, po písčitý, tak občas tam jsou takovýhle díry prostě. Jo. Je to, teda, to podle mě bylo. Já to teda vidím úplně poprvé, je možný, že to třeba u nás vůbec jakoby není, že třeba jenom v Ázii nebo takhle. Že to bylo v Austrálii, že tam prostě byly takovýhle díry, prostě jako žížaly, kdyby tam prolejzaly. No jasně. A to si myslím, že bude asi tohle. Na pláži to bylo. Ne uvnitř, ale jako... Ty malý hadi prostě a vylejzají z toho. Nazdár. Tak tady se mi třeba například zase hrozně líbí. To bude jakovej pohodář. Máme tady asi místní celebrity, protože furt jim takhle stojí a koukají na lidi, jestli jim náhodou třeba něco nedají, si myslím, zi. A hej, jak tady prostě čumějí, ne? Jak furt takhle stojí a... Co? Dáš mi něco? Ha? Hej, mluvíš na mě? Jo? Kdo by to byl čekal, že tady dokonce najdete žraloka. Fakt, mezi všema těma velkýma rybama, co tady máte v tom obřím akváriu. Najdete i obřího žraloka, který tady cení zuby, ty kráso. Wow. Tamhle máte ty dva hady, možná jsou dokonce dva teda. A tamhle nahoře je obří rejnoch, který má už teda ocas. Je to teda ještě jiný, než jsme viděli před chvilkou, ale hej. Fakt toto akvárium je obří. Jedno velký akvárium tady je. OK, akvárium máme za sebou a teďko už momentálně frčíme zase za jedním templem, jak to říct asi nejde, za šrajnou. A ta už je tamhle před náma, takže za chviličku ji uvidíte, už vidím obří bránu. A vypadá to, že to bude dneska všechno do červena. Jak už ji vidíte lidi, je tady ta brána. Pa, celkem je zajímavě, ale docela i malá. Ale tohle to není všechno, ono to ještě pokračuje dál. Tady je docela zajímavá ulička a no, ty krásné samý suvenýry. To není pro mě moc dobrý. Ale nakonec s těma suvenýrama nejdeme, protože tamhle je to, co my potřebujeme vidět. Tamhle ten tempel, jdeme tam. Wow, tak tenhle ten chrám je fakt obří a to je jenom brána lidi, jo? Tamhle nějaká pagoda, ale tohle je jenom chrám. VTF, ten lampion uprostřed tam, hej, tak to jsou... No to jsou tři lampiony, to teď vidím až teprve. Wow. Tak to je fakt mega, hej. A hroznejch lidí je tady, fakt šíleně lidí. Takže držte palce, ať se nestratíme nijak. Lidi, máme tady takovouhle obří pec, nebo tomu tak, no pec ani ne, ale vidíte, dejte ten oheň?
lidi k tomu čuchají, aby prostě jakoby vyhnali prostě ten, jak to říct, ty duchy ze sebe, temné duchy ze sebe. A jo, já se vlastně asi nadechnout, protože já jsem docela dost zlej, najdám se legraci. Teď jsme tady u jednoho místa, kde si za 100 jenů můžete koupit v podstatě jakoby přání, nebo vaši jako budoucnost, teoreticky tak jakoby. A jde o to, že si vezmete tady ten box a ještě tam, nevím, asi tam možná těch 100 jenů, já nevím. Ale aby to bylo pro English. Jo, je, neboj. Hodíte tam těch 100 jenů, vezmete box. Teď si přeješ něco a přitom si s tím musíš takhle třást, no a když to pak otočíš, tak ti vyleze jedna tyčka. Musí ti vylez nějaká. Ha? Na ní by si měl mít napsané nějaký znamínko. Tohleto. Takže musíme najít někde, to bude tady někde v dálce. To nevím. S dvěma čárkama. Plusko s dvěma čárkama, lidi, hledáme plusko s dvěma čárkama. Dvě čárky. Jo, to je ono, to je ono. Určitě? Je to krátká čárka, jenom to pomoci. Ale podle mě to nevadí. Nyní tady nenajdeš. No. Jo, to je stejný, vem ho. To je ono. Tady si z toho vezmeš. Z jedné strany to máš podle mě japonsky, z druhé strany anglicky. Vem si ho. Jedno? A zavři to, máš to tam napsáno, tak. Tohle to tam vrač, tu tyčku. A co v tom máš? Takže ve shrnutí v podstatě tam je to, že až přijde jaro, tak v podstatě je největší síla ve všem. Asi i v tom mým přání. A v podstatě brilliant happiness is in it. Takže myslíš, že to je dobrý? Určitě. Takže pokud to je dobrý, tak si to můžeš nechat. Pokud by to bylo zlý, tak si to tamhle v dálce uváže na takovej, na jak to říct, sám vidíte ty tyčky, tak tamhle to si to uvazuje. No ale jakož ty si myslíš, že to je dobrý, tak si to nech? Tak jo. Co hledáme? Tři čárky, plusko a téčko. Tři čárky. Tři čárky, já to vůbec nevidím. Tady mám dvě čárky. Plusko. Tři čárky, plusko a? Tady? Jo, to je ono. Schválně, já tam vrátím. Tak schválně. Co tak čtu, tak je evidentně asi něco špatného, že ve stylu, že tak jako pološtěstí, no. A že to je jakoby v mracích, že to nelze vidět a že se prej honím hrozně za kariérou. Nevím. Je to docela zajímavý, ale mně to přijde, že to spíš jakoby špatný, takže já to tady asi nechám. To ještě víc uvážu. Tohle vůbec nejde. Zničil své přání. OK, takže přání máme za sebou, bohužel jsem to teda nechal, ale fajn, jdeme si to kouknout tady tady dál, pak tady jsou nějaký hezký zahrady, takže jdeme se na to kouknout.
Když jsme dorazili do nějaký, nevím co to je, jestli nějaký bazar nebo něco takového, prostě je to taková ta ulička, ve který máte sami nějaký různý malý obchůdky. Nevypadá to vůbec špatně, ale je tady toho strašně moc. Fakt strašně moc, různý obchůdky, různý jídla, všechno možný. Market si koupila nějakýho kraba, takže je to fakt tady hodně. Je moc dobrý. Tady pokud budete v Japonsku, tak se nikdy nedávejte tuhletu věc. Teď jsme si to koupili z automatu za 130 jenů, což je nějaké, já nevím, 21 korun, řekněme, dejme tomu tak. Nicméně, má to být barley tea. A ty krásy, to je tak hnusný. To je tak neskutečně hnusný, že to tady asi fakt někam normálně položíme a prostě dáme to třeba do koše nebo něco takového, protože fakt to chutná jak vyprahlej alkohol, jak řekla Markétečko. Fakt je to humus. Největší humus. OK, nakonec jsme se ještě stavili v Akihabaře. A jak si jsme si tam trošičku ještě něco koupili, za chviličku to uvidíte, nicméně ještě jsme se stavili teda na jídle. Já jsem si dal tady špagety. A k tomu jsem si dal tady San Pellegrino, pokud to čtu dobře, Grino, možná nevím. A je to fakt dobrý, musím říct, je to fakt dobrý pití. Taková prostě limonáda, citronová, nic víc. Pak tady mám teda špagety carbonara, které jsou moje hrozně oblíbený. A kupovali jsme tady samozřejmě nějaký figurky, ano, za 30 to, super. Vstoupil jsem do prvního obchodu, skoro do prvního, pár jsme jich ještě prolezli, mám tady ještě nějaký věci, co jsme kupovali tam u toho templu. A koupil jsem si tam teda 3 figurky za cca 1500, což jako není jako vůbec špatný. Ani ne, možná i míň, 1300, 1500 korun, řekněme, plus minus. A jakoby našich peněz, myslím, ale jako... A jakoby sorry, mě to přijde docela jako výhodná koupě, jako u nás nic žádný takovýto figurky nekoupíte. Celkem jako slušná cena. OK, tady dnešní vlog zakončíme tím, že jsme momentálně na Daibě a za mnou můžete vidět obřího Gundama. Čučte na něj, to je šíleně obří. Opravdu mi se hrozně líbí. Já jsem si sám domů teďko koupil 2 Gundamy, takže asi tak. Nicméně ještě jsme byli chvilkou v Hello Kitty Worldu, což je jako i shop. A tam jsme si koupili takový, no, takový sladkosti, dejme tomu tak. A asi tak, no, takže já doufám, že se na tento vlog líbil. A uvidíme se u dalšího vlogu, tentokrát z Kyoto, což bude možná zítra tam jedem. Takže to bude pěkně napínavý. Máte se na co těšit. Tak jo, mějte se. Čus.